Adam. Dobrý. Ale já nemám. Já nemám sám. Tak díky. Ne. Jo, a vynáším. Já vám. Hala. Spudek. A piky. A jo. No, ha, tak. Už se mi se chrát. Já jdu stále. Na, tady. No, je piky. Já, já, já. Konec. Já jsem Schwartz. Duší? Tak dobře teda. Tady Filek. Hele. Yep.
příjemný. Hop. Hop. Ano. Já to bude dobrý. Mm-hmm.
Já taky. To si, jo. No co to zase? Ne. Tady. To si. Yeah. Mom, you're out.